And we've looked at the first three about humility, acknowledging your pain and submitting. A už jsme si povídali o těch prvních třech, o tom, aby člověk byl pokorný, aby přiznal a uvědomil si svoji bolest a aby se podřídil a poddal, odezdal. And now we want to look at aspiring. A teď se podíváme na další bod, a to je usilování o něco. Jesus said, "Blessed are those who hunger and thirst for righteousness." Požehnaní ti, kteří jsou hladoví a žízní po spravedlnosti. For they shall be satisfied. Neboť oni budou naplněni, potěšení. What does it mean to aspire? Co to znamená usilovat o něco? What comes to your mind when you hear aspire? Co se vám vybaví, když slyšíte usilovat, snažit se? Něco dosáhnout. Prosím? Něco dosáhnout. To achieve something. Yes, to achieve something, Ano. to long for something better, ano, right? něčeho dosáhnout nebo toužit po něčem lepším. Now Christianity is very interesting this way. Ale v tomto způsobu křesťanství je velmi zajímavé. It's a paradox. Je to takový paradox trochu. Because on one hand, believers are called to be content with whatever they have, regardless of how little. Protože na jednu stranu křesťané jsou povoláni, aby byli spokojeni s tím, co mají, navzdory tomu třeba, jak málo to je. But on the other hand, we're encouraged to aspire, to strive for more, especially when it comes to character and moral development. Ale na druhou stranu jsme povzbuzováni, abychom se snažili o něco více, a zvlášť, jestli se to týká oblastí morálního rozvoje charakteru. Let's look at some examples of this. Podívejme se na některé příklady. Jesus himself, in the Sermon on the Mount, Sám Pán Ježíš na hoře blahoslavenství, a little bit after the Beatitudes that we're reading, a chvilinku potom, po těch blahoslavenstvích, o kterých se teď čteme, he says, "Seek first the kingdom of God říká, hledejte nejdřív království Boží and his a righteousness, jeho spravedlnost. and all these things will be added to you." A všechny tyto věci vám budou přidány. He's been talking about how people long for nice clothes and food and housing. On vlastně povídal předtím, jak lidé touží po pěkných oblečeních, po pěkném ubytování, po pěkných domovech. But he says, don't worry about any of those things. Ale on říká, netrapte se, nebo nezabývejte se těmi věcmi. Focus on what's important to God. Focus on God's kingdom. Říká, soustřeďte se na Pána Boha, na Boží království. And all the things that you need will be added to you. A všechny ty věci, které vy potřebujete, vám budou dány. This is a great prescription for stress management. To je úžasný recept pro zvládání stresu. He says, don't be anxious about tomorrow. Víte, netrapte se nad zítřkem, nebuďte úzkostliví o zítře. Don't worry about what's going to happen tomorrow. Netrapte se tím, co se zítra stane. Sufficient for the day is its own trouble. A každý den má dost na svém trápení. Now what's even more remarkable Ale je to ještě více pozoruhodné. is that Paul, he heard the words of Jesus and he made it personal. Paul, jo? Paul. Když Pavel slyšel tato slova, tak on to ještě jakoby dal do více osobní roviny. Paul is in prison. Pavel je ve vězení. And he's writing this from prison. A on tato slova píše z vězení. He said, I've learned in whatever situation I am to be content. Já jsem se naučil, že ať jsem v jakékoliv situaci, že jsem spokojený. Have you learned this yet, to be content with whatever your situation? Naučili jste se být spokojení, v jakékoliv situaci se nacházíte? God gives us the ability to do that. Pán Bůh nám dává schopnost to dělat takto. He says, I know how to be brought low. A on říká, já vím a znám to, jaké to je být dole. I know how to abound. A také vím, jak to je, když mám přebytek. In any and every circumstance, A v jakýkoliv okolnostech I have learned the secret of facing plenty and hunger, naučil jsem se tajemství čelení dostatku, ale také i hladu. abundance and need. Když přebývá, ale také když i chybí. So some people say, oh, if I just had a little bit more, I'd be happy. A někteří lidé říkají, no kdyby měl toho ještě trošičku více a budu šťastný. But you know, other people, the more they have, the more they want. Ale víte, někteří lidé, čím více toho mají, tak tím více ještě toho chtějí. The more they're worried. A čím více se trápí, If they have a nice car, když mají třeba pěkné auto, they're worried that someone will scratch it. tak se bojí a trápí se, že to auto někdo třeba poškrábe. Or that,
something will happen to the paint or it will hail on the car or something. A nebo třeba se bojí, že kroupy jim spadnou na auto a poškodí ho, nebo že se něco stane s lakem. The person with the old car, they don't care. A lidé, kteří mají staré auto, tak se o to tak nezabývají. So Paul is saying we all need to learn the secret of being content with whatever we have. Takže Pavel nám říká, že všichni se musíme naučit to tajemství být spokojení s tím, cokoliv, co máme. So first of all, the Bible tells us to be content. Takže především nám Bible říká, abychom byli spokojení. Then Jesus said, but don't be content. Ale na druhou stranu Pán Ježíš říká, no ale nebuďte zase tak spokojení. He says, don't be content with how you're living your life, how your character is, how you are morally. Nebuďte spokojení s tím, jak žijete svůj život, jaký máte charakter, jak jste na to morálně. He says you should try to be like God. On říká, měli byste se snažit být tak, jako je Pán Bůh. You should let your light shine before others. Měli byste dovolit, aby vaše světlo svítilo druhým. So that they can see your good works. Aby viděli vaše dobré skutky. And give glory to God who is in heaven. A vzdali chválu Otci, který je v nebi. So you say, how does all this come together? A tak jak toto všechno se dá spojit dohromady? Well, it comes together by realizing that we can rest in God right now. We can trust Him that He knows all our needs. A jde to dohromady tím způsobem, když se odevzdáme do Božích rukou a důvěřujeme mu, že on se postará o všechny naše potřeby. So we're to be content where we're at. Takže abychom byli spokojení s tím, jak na tom jsme. But when God calls us to something higher, ale když nás Pán Bůh povolá k něčemu vyššímu, when He wants us to get on a better lifestyle, když chce, abychom si zlepšili náš životní styl, when He wants us to make more of a priority for our spiritual life, a nebo taky chce, abychom si dělali větší priority v tom duchovním životě, then we're not supposed to be content. Tak už bychom neměli být spokojení. We're supposed to, by God's grace, strive for more. Tak z Boží milosti bychom měli usilovat o něco více. You say, well, how would aspiring help our health and help our blood pressure? Jak nám pomáhá ta snaha usilování v našem zdraví a s naším krevním tlakem? Well, just think about it for a minute. Popřemýšlejme na chvilinku. Wouldn't our world be a better place if even if people weren't religious, even if they didn't go to church, if they all tried to be more righteous, if they tried to do good things like doing right and being kind and being humble? Což pak by náš svět nebyl lepším místem, kdyby všichni se snažili usilovat o správné hodnoty, že by byli pokorní, že by byli milí a že by usilovali o spravedlnost. Wouldn't our world be better? Nebyl by svět lepší? Actually, believe it or not, even secular researchers, they're not religious, they are writing in the medical research about how we should, how if we're righteous, it helps our society. If people do right, it helps the society. Ať už se to týká křesťanů nebo nekřesťanů, tak vědci v určitém lékařském časopise vyjádřili, že dokonce i pro nevěřící vědci mluví o tom, že když člověk se snaží žít spravedlivě nebo tu spravedlnost aplikovat, tak to právě pomáhá zlepšovat společnost. Remember, we started by talking about social support. Pamatujete si, jak jsme začali mluvit o té sociální podpoře? And the idea is your community will be more supportive. A ta myšlenka toho je, že ta komunita je vlastně podporující. If the people in the community, even if they're not religious, I když ti lidé v tom společenství nejsou věřící, try to have more righteous virtues. Ale usilují o to, aby měli takové spravedlivé ctnosti. They try to be more kind. Snaží se být více milými. They try to help each other. Snaží se jeden druhému pomáhat. When you think about it, this is really pretty obvious, right? A když na tím člověk přemýšlí, tak je to celku jasné, že? So here's the question. Zde se nachází otázka. If you have this type of attitude, trying to do right and be more like your creator, když máte tady ten postoj, že se snažíte být lepšími a dobrými a snažit se být jako váš stvořitel, does it affect how you take care of yourself? Ovlivňuje to, jak se staráte sami o sebe? There's actually medical research that suggests if you try to do right and be right, you will take better care of yourself. Podle lékařské studie, pokud se snažíte
lépe žít a usilovat o lepší hodnoty, tak tím pádem se i lépe budete starat sami o sebe, pečovat. This was from a study published in the American Journal of Clinical Nutrition. Tady tato studie byla provedena v klinice výživy. It was a study of diet, religion, and risk factors from Norway. A tento výzkum byl proveden z Norska a týkal se výživy, spirituality, you said nutrition, spirituality, diet, religion, and risk factors for disease. Strava a také propojení s nemocemi. They actually found that this group, people called Seventh-day Adventists, takže ti vědci v Norsku zjistili, že skupina lidí, kteří si říkají adventisté 7. dne, had lower blood pressure má nižší krevní tlak and lower cholesterol. A nižší cholesterol. And they felt it was due to them being more concerned with being like God and caring for their bodies. A souviselo to s tím, že se snažili být jako Pán Bůh, že řešili svůj životní styl, starali se o svá těla. So from this research, if you want to lower your blood pressure, takže z tohoto výzkumu vyplývá, že pokud si chcete snížit váš krevní tlak, what should you do? Co byste měli dělat? Care for ourselves. That's right. Ano, správně. Care for ourselves. Takže pečovat o sebe. And become a Seventh-day Adventist. A stát se adventistou 7. dne. You know this is a Seventh-day Adventist facility, right? Tak víte, že tady ten objekt, nebo tady ten pobyt, kde jste, tak to pořádají adventisté. But you don't have to be a Seventh-day Adventist to take care of yourself. Ale nemusíte být adventistou 7. dne, abyste pečovali sami o sebe. But in this study, they found that because the Adventists tried to, they valued God and they valued their responsibility to others, it affected their own health. Ale oni právě zjistili, že ti adventisté si váží a cení Pána Boha a také si váží i tu zodpovědnost, i to, jak se chovat jeden k druhým, tak právě oni byli vidět, že to mělo být na jejich zdraví. So remember the Beatitude said, "Blessed are those who hunger and thirst after righteousness." Pamatujete si to blahoslavenství, které říká požehnaní ti, kteří hladoví a žízní po spravedlnosti. That means treating other people right. To znamená, že jednáte s druhými lidmi správně. And it means treating yourself right. A také to znamená, že se člověk hezky chová sám k sobě. Now here's something very interesting. Tady máme něco velmi zajímavého. There is a research that shows what happens when you're good to other people and you act in a trustworthy way. A byla provedena studie, která poukazovala na to, že pokud se snažíte druhým lidem pomáhat a chováte se důvěryhodně. Now, do you understand what I mean when someone is acting righteously and in a way that's trustworthy? A víte, co mám tím na mysli, když se někdo chová spravedlivě a že k němu je chována důvěra, že je důvěryhodný? Let me give you an example. Dovolte mi vám dát příklad. So let's say that Greshka and I live next door to each other in a village. Dejme tomu, že Graška a já žijeme vedle sebe ve vesnici. And one day I come to Greshka and I say, "You're such a nice neighbor, I want to give you a loaf of bread." A jednoho dne přijdu za Graškou a řeknu, ty jsi tak příjemná sousedka, dovol mi, abych ti dal bochník chleba. Now the next day, Greshka goes out to her car. A další den Graška přijde k našemu autu. And she sees a big dent in it. A vidí, že je prasklá pneumatika. Is it that like the metal is knocked in, a dent. Like the car is. Something hit the car. Aha, že to auto je poškozené, že tam jakoby, že pomačkané to auto, jo, že a jakoby do něho někdo naboural. And another neighbor says, Dr. DeRose came to your house last night and hit it with a hammer. And it was my car, yeah? Yeah, it was your car. Aha, pardon, to bylo moje auto, ne, to nebylo jeho. Já přijdu ke svému autu a uvidím, že je nabourané, že je poškozené a přijde nějaký soused ke mně a řekne mi, no, to tvůj soused Dr. DeRose večer tam přišel, nebo prostě to auto tvé poškodil. And you come and you say, why did you do that? A já přijdu a řeknu doktoru DeRoseovi, no a proč jsi mi to udělal? And I said, you walked right on my grass. I just planted it. A já řeknu, ty jsi mi pošlapala trávník, zrovna jsem ho zasadil. Said, if you don't take care of my grass, I'm not going to take care of your car. A pokud ty se nebudeš hezky chovat k mému trávníku, tak já se nebudu hezky chovat k mému autu. So sometimes I'm real nice to her.
Takže chovám se k ní mile, je to milé. And other times I'm like crazy. A příště jsem jak blázen. Jo, že jednou se k ní chovám hezky a příště zase jak... So what does she think? Takže co si ona bude myslet? I can't trust him. Nemůžu mu důvěřovat. I can't ask Dr. DeRose to do anything because maybe he'll be nice or maybe he'll do something mean. Nebudu moc poprosit doktora DeRose o cokoliv, protože jednou je milý, jednou se chová zvláštně, tak radši po něm nic nebudu chtít. Do you know people like that you can't trust? A znáte některé takové lidi, kterým nemůžete důvěřovat? Now some of them are not, they don't ever do anything bad. A někteří jsou takoví, že neudělají nic špatného. They just can't remember anything. A nebo si nemůžou nic zapamatovat. Or they get busy with their own problems. A nebo jsou tak zaneprázdněni svými vlastními problémy. So you say, I'm going to be at Aden for a week. Eden for a week. I'll be at Eden for a week. And somebody will say, you know, you tell your friend you're going to be at Eden for a week. Řeknete svému kamarádovi, budu v Edenu jeden týden. And you say, please water my garden while I'm gone. Prosím tě, podlévej mi moji zahradu, když budu pryč. And you come back and all the plants are dead. A teď se vrátíte a všechny vaše rostlinky zhynuly. And you say, what happened? A ty si řeknete, co se stalo? Oh, I forgot. Já jsem zapomněl. So they might not want to do something bad to you. Takže oni vám třeba ti vaši přátelé nechtějí udělat něco zlého. But they're not responsible. Ale nejsou zodpovědní. So do you see some of our relationships there's trust and others people we can't trust. A právě v některých těch našich vztazích je ta důvěra, ale některým lidem nemůžete důvěřovat. When we're loving to people and we're consistent, then people can trust us. Když my máme rádi ti lidi a jsme v té lásce, nebo v tom, že máme rádi, jsme v tom vytrvalí, tak tehdy získáváme důvěru. See, this is what the Beatitudes teach. They teach us to be humble and loving and kind. To je to, co nás učí ta blahoslavenství, abychom byli pokorní, abychom byli milí, abychom byli humble, kind, abychom usilovali o tu spravedlnost. And then people can trust us. A potom nám lidé můžou důvěřovat. Now look what happens. When we trust other people and they trust us. Dívejte, co se pak děje, když my důvěřujeme lidem a oni nám. Our brain makes more of a chemical called oxytocin. Tak náš mozek vytváří takový hormon nebo chemikálii, která se jmenuje oxytocin. Now some people have heard of oxytocin because it's involved in the mother and the infant. A někteří už slyšeli o oxytocinu, protože tento hormon je vylučován nebo se projevuje u maminky a novorozeňata. But both men and women make this when they're in trusting relationships. Ale i muži i ženy vytváří ten hormon, když jsou ve vztahu důvěry. And the interesting thing about oxytocin. A zajímavá věc týkající se oxytocinu. When you are trusting people and they're trusting you. Pokud vy důvěřujete lidem a oni vám. You make more oxytocin. Vytváříte více oxytocinu. And that helps you trust other people more. A to vám pomáhá důvěřovat lidem více. In fact, they've shown some interesting things with oxytocin. A také byly prokázány zajímavé věci týkající se oxytocinu. If they actually give someone oxytocin, když někomu dali oxytocin, they can give a spray in your nose and it will go into the brain. Když ostříkali pod nosem a oni to vonili a pak jim ten oxytocin šel až do mozku, it will make you more generous. Tak to člověka učiní více takovým štědrým. So if you want to be a more righteous person, if you want to be kinder and nicer to people, pokud chcete být více milým a laskavým k lidem, then you want to have more trusting relationships. Tak byste měli mít více důvěryhodných vztahů. Now it's even more interesting. A je to ještě více zajímavé. Because when you have these kind of trusting relationships, the stress in your brain goes down with the oxytocin. Oxytocin goes up and the stress goes down. Takže pokud vy máte zdravé, důvěryhodné vztahy, tak v podstatě ten oxytocin vám stoupá a snižuje se ve vašem těle stres. So here's the interesting thing. Tady je zajímavá věc. You might say, well, there's no one here on earth that's fully trustworthy. Můžete si říct, no tady na zemi neexistuje nikdo, kdo by byl plně důvěryhodný. But I'd like you to realize that God is someone who is trustworthy. Ale chci vám pomoci uvědomit, že existuje Pán Bůh, který je plně důvěryhodný.
If you've never read the Bible, Pokud jste nikdy nečetli Bibli, read the Gospel of John. přečtěte si Evangelium Jana. And it will show you that Jesus is trustworthy. A to vám ukáže, že Ježíš je důvěryhodný. And if you trust him, that will raise oxytocin levels A když vy mu důvěřujete, tak to zvýší hodnotu vašeho oxytocinu and lower your stress levels. a sníží to hodnotu stresu. Okay, so we've really been talking about these 4 lost arts. Takže my jsme mluvili o těch 4 ztracených uměních. Excuse me, that's our next section, 4 lost arts. These were 4 things that show strength and weakness. Aha, tak já se omlouvám, ty první 4 poukazují na sílu ve slabosti, ale tady ty další 4, to je zapomenuté umění. And I think we're going to have some time tomorrow to look at these things. A myslím, že zítra budeme mít více času, abychom se na ně podívali. But we'd like to finish our spiritual focus with a word of prayer. Ale tady to dnešní ranní takové zamyšlení bych rád ukončil modlitbou. Father in heaven, Otče v nebi, we thank you that you've reminded us that you are trustworthy, děkujeme ti, že se nám připomněl, že ty jsi důvěryhodný, that you do care for us. že ty se o nás staráš a pečuješ. Help us each to learn that better Pomoz nám každému se to lépe naučit. and to get more help for our stress A abychom získali více pomoci pro náš stres and to be able to help others more. a také, abychom byli schopni více druhým pomoci. We thank you in Jesus' name. Děkujeme ti ve jménu Pana Ježíše. Amen. Amen.